5.7.2008. Já si to musím datum spravit. Já jsem to, tam já jsem to dal pryč. Pokaž, jaký baterky odejdou. Teď já žre, jo. Pokaž, jaký baterky odejdou, tak se ti to datum vždycky vytro. To se ti vynuje. A já na to nemám náladu, to vždycky štěl. Tak já taky ne, že já tam mám leden nebo co já vím. A já jsem chtěl říct Milovi. A co mobil, taťko?